Krásný den přeju všem, jsem moc ráda, že se vidíme u dalšího videa. Dneska máme pondělí dopoledne a já jsem si říkala, jak jako hezky začnu tady ten vlog, prostě plná pozitivní energie a jako načipovaná na ten pracovní týden. Děcka, to byla noc. Zaprvé se mi zdálo něco úplně šíleného, já sama ani vlastně jakoby nevím úplně přesně co, jenom vím, že jsem se cítila v tom snu strašně bezbraně. A nevím, jestli se vám to taky stává, ale já se někdy prostě probudím a jakoby ještě furt mám v hlavě ten sen a dostávám se z toho jako nějaký delší čas, než jako zjistím vlastně, že to byl jenom sen. Že jsem z toho taková jako špatná, taková jako, že na to furt myslím. Nevím, jsem taková prostě ne úplně jako, že bych byla spokojená s tou nocí. No a za druhé jsme tam měli komára, který mě vzbudil asi 25krát a snažila jsem se ho dostat a bylo to marné. Ráno jsem se probudila, otevřela jsem oči a seděl jako tak přede mnou, takže normálně výsměch, výsměch od toho komára, ale už nám mají každým dnem přicítě, tak snad to bylo letos poprvé a naposled, protože tyjo, to byla fakt, jako dnešní noc byla úplně šílená. Tak doufám, že jsem si to vybrala a že dopoledne bude ještě, dejme tomu jakž tak. A odpoledne už to bude jenom dobrý. Jo, teď už to bude jenom dobrý. Musíme myslet pozitivně. No, jinak v tomto vlogu, nevím, jestli to stihnu úplně dneska, ale v tomto vlogu vám určitě ukážu, co jsme si teda koupili na tom Freeportu. Už to mám všechno nachystané, už tady se válí tašky a už je potřebuju trošičku uklidit, takže vám to určitě ukážu, ať se můžete, když tak mrknout, pokud budete mít třeba cestu kolem Freeportu, protože pokud se nemýlím, tak tam mají 70% slevy. Některé věci, některé značky. Tak, škoda nevyužít, jo, na konci léta. Tak jo, mějte se zatím hezky a já jdu tvořit hodnoty a dát si kafe. Krásný pátek vám přeju. Já se vám hlásím po pár dnech, ale mě na to své důvody. Tak jako říkám, jestli má vůbec cenu se k tomu vracet, protože jak jsem v pondělí říkala, že jsem si to jako vybrala, nebo jsme si to vybrali, jo, že prostě od 12 hodin, jakože odpoledne, už to bude všechno v pohodě, tak tam to teprve začalo, no. Takže myslím si, že příště si tady tuhle větu už bude dobře, rozmyslím, protože no, to je úplně jedno. Já jsem si říkala, jako, že se tak nějak jako, že uklidní, že prostě bude už tak ke konci týdne taková pohodička. No a včera jsem došívala nějakou zakázku a totálně se mi rozštaloval stroj a já jsem prostě vůbec nevěděla, co s ním mám dělat. Práce, která je na 2 minutky, jestli vůbec, jsem dělala tak hodinu a půl, hodinu a 3/4 na telefonu opravaře strojů. Říkám, prosím vás, přijeďte. On říkal, no tak za 14 dní. A říkám, no tak to vůbec. Hned, teď prostě. No, takže se to nějakým způsobem žvejklo celé. No a dneska ráno jsem si řekla, jako že teda jsem vstala taková jako načipovaná, že teda jako ten včerejší sklus, že prostě došiju ráno, tak jsem jako začala stříhat a to. A do toho mi začal protestovat psík, takže jsem všeho musela nechat. A to malé týrané zvíře, nevím, jestli mě sledujete na Instagramu, ale kdo ano a viděl moje stories, tak jste si určitě všimli, že jsem tam dávala nějaký komentář od někoho, nevím, jestli to je kluk, holka, netuším, že je to teda chudák pes, že jako to už je opravdu přes čáru, jak ho týráme a že prostě, aby jsme se nedivili, že na nás někdo někoho zavolá, jo, z ochránců zvířat, takže já vám jdu ukázat to týrané, nebohé stvoření. Tady je teda ten týraný pes, no. Má takovou dečku speciální po dětech, takový mikroplíš, aby třeba, nedej bože, ne na gauči, ale na koberci mu to nebylo jakože nepříjemné. 2 jídla denně, na výběr z meníčka máme kapsičku, kterou nežere, protože prostě, proč by jedla nějakou kapsičku, když ví, že mu uvaříme hovězí, masičko, kuřecí s mrkvičkou, těstovinky, srdíčka.
No, takže toť k naší kauze o týraném Čivavákovi. Kdy to bylo? Sydney, ale opravdu už přes čáru. Jo? Možná přes dvě. Božatko malé. Takže tak, no nic. Jdem něco dělat. Já vám přeji krásný podvečer tady od nás. Od grilu, kde se nám tady grilujou domácí cuketky, samozřejmě. Ty nesmí chybět. Krkovička, takový malý tip na grilované nebo pečené papriky. Stačí jenom rozkrojit trošičku oleje, sůl, pepř, nějaké koření. Vynikající. No a na takový jakože dezertiček pěkně tady grilovací klobásky, které já mimochodem jím s majonézou, protože je to prostě hrozně dobré. My jsme se to naučili jíst v Rakousku a je to mnohem lepší než kečup nebo hořtice. Takže takový malý maselský tip. No a já to zase zavírám a zároveň se tady s váma pro dnešek loučím, bo mám hlad. Jdu to zavřít. Ať neuniká teplo a vidíme se třeba zítra. Krásný den, krásný čtvrtek vám přeju. Já se vám hlásím opět po pár dnech, ale já to prostě dřív jako nějak nestíhám. Venku je úplně nádherně, extrémní horko, takže já jsem pořád na zahrádce, furt něco vymýšlím, kutím. A nějak prostě na tu kameru není úplně čas. No ale dneska jsem si jela ne pro, ale podívat se na svoje první vajíčko, protože jedna ze slepiček konečně teda snesla vajíčko. Snesla vajíčko, ano. Takové úplně prťavé, maličkaté, ale to znamená, že se konečně jakože dostali do toho stádia, kdy budou snášet vajíčka, tak jsem moc ráda, takže doufám, že jich bude čím dál víc. No a další věc je, že já jsem teďka u ségry, která se mrkne na ty moje vlasy a opět z těch šílených odrostů uděláme nějakou takovou blondětou hezkou hřívu. Mám tady na to produkty, které vám samozřejmě ukážu, protože jsem opět byla v MJC Zlín, se kterýma už dlouhodobě spolupracuju a jsou prostě úplně boží a vždycky mi krásně poradí, co s těma vláskama mám udělat a dají mi úplně úžasné produkty. Tak, jdu vám teda ukázat, co tady mám za poklady. A já jsem si teda koupila v MJC nádherné vlasy tady tento melír, je to teda melír v prášku, k tomu samozřejmě je potřeba 6% peroxid. To oni vám tam poradí na prodejně a nebo na e-shopu. No a jo, tady taková vychytávka, jak říká Bea chyták. Je to od Medavity a dává se to přímo do toho melíru, aby ty vlásky byly, nebo ta pokožka byla taková vláčnější a neštípalo to tolik, takže to je super věc. A přiznám se, že jsem to ještě neměla, tak jsem na to celkem zvědavá. No a jako přeliv, a to mi přijde úplně geniální, je jenom tady tenhle jednoduchý přeliv bez jakéhokoliv peroxidu, protože většinou k tomu ještě 3% peroxid k tomu přelivu, ale tohle už si dáte do jenom ručníkem vysušených vlasů, krásně vám to rozčeše. Božsky to voní, celá ta Medavita blondý voní úplně geniálně. No a máte z toho krásně takové silver vlasy, že vám to vytáhne ten žlutý podton. Takže těším se na to, až budu zase blondýna a jdem teda odbarvovat. Tak uběhlo nějakých 40 minut a já jsem teďka to přišla zkontrolovat a vypadá to dobře. Já si myslím, že cajk, ono to na té kameře působí trošičku žlutě, ale v reálu je to trošičku světlejší. No a já jsem si to ještě trošičku promnula vlastně, aby se ty spoje malinko sjednotily, ať tam není takový velký skok. No a už to jdu smít, protože už je čas. No a už se těším, jak budu zase blondětá.
krásné páteční odpoledne vám přeju. Já také. My jsme dneska si udělali takový výroční podvečer, protože v pondělí jsme měli výročí svatby, ale nebyl čas, takže jsme si to přesunuli na dnešek a jdeme na takovou dobrou véču tady u nás ke Hňupovi. Nevím proč, ale jmenuje se to prostě, nebo říká se tomu u Hňupa, jinak je to teda u Výchopňů. A mají tam opravdu specialitky a je to tam hrozně hezké, jsou tam i svatby, různé oslavy. A pak je tam krásné prostředí, tak se jdeme hezky pěkně napapat a jdeme se pokochat tady naší krásnou přírodou na Valašsku. A je hrozné horko. Kolik je stupňů? 27. 27. Horko. A to je 7:30. No. Ale už to bude jenom chládnout toto počasí. Krásný den, krásné pondělní odpoledne vám přeju. Máme teda něco před 5:00 a já se vám tady hlásím po pár dnech. No, co vám budu říkat, tenhle vlog bude velmi zajímavý i pro mě. Já totiž vůbec nevím, co mám za materiál, kde ho mám hlavně, protože něco mám na jedné kartě, něco na druhé, na jednom telefonu, na druhém. Bude to veselé, no, takže snad to dám nějak dokupy. A dneska jsem si řekla, že vám prostě ukážu, jak jsem vám slíbila už v minulém vlogu. Tady vám to někde dám. Zás nevím, kde to je, tady prostě. Vám tam dám, nebo dneska vám teda ukážu ty věci, co jsme si pokoupili. No a mám teda na sobě první kousek, což je tady tohle úplně boží, ale fakt jakože extrémně boží, zářivé, neonově žluté tričo. Je to tady úplně basicový kousek, takže fakt takový základ. Ale ta barva je mnohem výraznější v reálu, než co vidím já. Je fakt úplně mega zářivé, je teda krásně žluté. Má troš příjemný, no a k tomu jsem si pořídila tady ty jednoduché rifle, nějaké skiny, nevím, nevyznám se v tom. Takže fakt úplně jednoduchý kousek na ven, na teď, na večer, do práce, do kina. Takže tohle je teda takový první outfit a já vám jdu ukázat další kousky. Je, to je dneska veselo. Dalším kouskem, který jsem si pořídila, jsou dvě bodíčka. Tady tohle je světle růžové, já jsem si pořídila ještě v bílé barvě. Je to teda dvojitá vrstva, takové trošku uměliny, ale přiznám se, že mi to vůbec nevadí u toho bodíčka. Krásně to sedí. A mně se strašně líbí na těch bodičkách, že prostě nemáte nikde nic jako nakrčené, zakasané nebo vykasané, respektive, že fakt jako, že to pěkně sedí a je to příjemné, nebo aspoň teda pro mě. No a k tomu jsem si vzala i tady tyhle rifle, jsem si vzala teda o kousek větší, ale tak aspoň to vypadá, že třeba jsem zhuba, že jo. No a jsou to teda mom jeans, to si pamatuju. Protože jsou to moje první džíny tady toho typu a jsou hrozně fajn. Jediné, co mě na nich, nechci říct, vadí, nebo co mě u nich zaujalo, že nejsou prakticky vůbec pružné, takže opravdu vám musí sedět buď napřesno, anebo o chloupeček větší, no, protože jakmile jsou menší, tak se do nich prostě nenasoukáte. No. Takže toť druhý outfit. No a tady v těch taškách a krabicích je teda zbytek, což má Lubka a já tady mám ještě nějaké boty a Luboškovo věci vám teda ukážu jenom tak nějak zběžně. Ty nevím vůbec kde, co, jak je, no. Tady jedna bota, druhá bude někde, no. Jdu se na to podívat.
Tak, Luboško si koupil takovou podzimní jarní bundičku, dole to má gumu nebo ten náplet a je taková šustáková, tmavě modrá, jednoduchá, s kapsama, tam velice není co, ale já si myslím, že takových bundiček není nikdy dost, protože ono to jaro, podzim, nosit furt jedno a to samé dokola se taky jako úplně nehodí, že jo. Takže takový, jak já říkám, s oblibou tralaláček. Tak, potom si vzal další tralaláček a ten musím říct, že je úplně, to je úplně boží. Má to teda krásnou modrou barvu. No to zase na té kameře vypadá hrozně světle, ale ona je ve skutečnosti úplně taková královsky modrá, až taková jakoby lehce do fialova možná. Vypadá úplně perfektně a myslím si, že taky není úplně černá. Je spíš hodně, hodně tmavě modrá. Dole zase náplet, klasika. A žermí. A ta teda oblečená vypadá úplně skvostně. Jako když jsem ji viděla na ramínku, tak jsem si říkala, ježišmana, taková nějaká divná bunda. Ale ta je teda úplně boží. Fakt vypadá oblečená tisíckrát líp než takhle. No. A má teda takový stojáček tady. Takže další bundička podzimní, jarní. Nevím, tahle je trošičku tenčí než ta předchozí. No a poslední věc je zimní bunda s takovým odepínatelným, ne kožíškem, ale prostě kožišinkou. Je taky klasika, náplet dole, dvě velké kapsy a ta je fakt teda jako teploučká. No. Ta je příjemná. Nevím, jestli to je péřová, myslím si, že péřová nebude. Někde to tady, aha jo, tak péřová, vidíte. My totiž máme jako od Hilfigeru prakticky všechny bundy. Nějak nám to sedí. Nicméně oni po chvilce začnou pouštět pírka a co máme takové jako prošívané, tak oni prostě s ramenou a třeba ze zad, kde je to nějak napichované, tak prostě vypadávají peříčka. No, tak snad tady tohle nebude vypadávat. A ta je teda taky tmavě modrá. Taková prostě jednoduchá zimní bunda. Tak. A potom jsme si tam vybrali botky, já jsem si vzala tady tyhle Nike. Jsou teda strašně zvláštní, jsou takové jakoby kopítka. Hrozně mě to posunuje na špičky, takže jsou spíš si myslím na sport, ale ono u těch Nike, co si budeme nalhávat, že jo. Tam člověk nikdy neví. No a jsou teda úplně boží. Vidíte takto moji takovou bublinku. Že tam byly takové barevné, že měly tady ty části a myslím si, že tady ten vnitřek takový nějaký fialový. A říkala jsem si, že když jsou tak crazy, tak bude stačit ta bílá barva. Takže to jsou moje jedny ťapky. Tak já jsem tady přišla ke světlu, protože se venku strašně zatáhlo a není nikde nic vidět. No a tohle jsou teda moje druhé tenisečky. Jsou teda úplně jednoduché, taková ta klasika, tohle je semišek a tohle je, nevím, nějaký šusták. Jsou teda v krásné hořčicové barvě, ta barva je úplně, no, nádherná, no. Nejde to vidět teď, ale jsou fakt strašně hezké a strašně pohodlné, že jo. Tisíckrát pohodlnější než ty předchozí, co si budeme nalhávat. Ježišmarja, to je hrozné. Tak a další botky jsou tyhle barevné, jsou takové zvláštně jako semišové, nebo jak bych to řekla. Tohle je nějaká divná látka a tahle je ještě divnější, ale vypadají teda moc hezky. No. Takže to jsou jedny, tady jsou jedny Air Maxy, klasika, prostě černá, zelená. Modrá tady vidím. A tohle jsou teda poslední botky, taky Air Maxy. Takové šedomodro-bílé kombinaci. Už má teda trošku okopané, vidím. Ale tak. To se u bot dá předpokládat, že jo. Takže tak, naše nákupy. Že, Sydney? Ty se bojíš bouřky, že? Ty moje božátko malé.
A poslední věc, co jsem si pořídila, je tady tahle černá, úplně jednoduchá ledvinka. Má tady takovou sponku, přeschu, nevím, jak se to jmenuje. A já ji nosím teda takto. A líbí se mi to i v té kombinaci s tím bodíčkem a tady s těma riflama. A samozřejmě s těma botičkama, že jo? Jak jinak? Takže toť jsou naše nákupy. Konečně se nám to ukázalo, jak jsem vám to slíbila. Takže přátelé, tady tak pršelo, že nám tady normálně tyče skrz zavřené okna. To je prostě masakr. Krásné úterní ráno vám přeju. My jsme včera teda všechno tady nějakým způsobem doufám zvládli, ale zjistili jsme teda, že nám fakt jako tyče prostě do zavřených oken. Já vím, že to teda byla extrémní průtrž mračen a jakože extrémní déšť, ale musí se to řešit, no, takže máme teda další úkol tady na domě. No, ale z toho lepšího soudku, já jsem si říkala, že vám ukážu zase dnešní outfit a jsou to tady tyhle jednoduché šatečky, takové mikinové. Ty jsem si spíchla společně se ségrou. No a co si k tomu jinému můžu vzít, než moje nové boty. Jsou boží. Já jsem z nich úplně nadšená. Jsou teda fakt jakože takové posunovací i dopředu. No? Tak to jsou takové botky samochodky. No a já teda fičím pracovat ve svém novém outfitu a ozvu se vám. Uvidím, jestli odpoledne, protože chci zavařovat okurky, co jsem nazbírala. Jo, a musím vám ukázat, vám ukážu odpoledne, jaký okurek se mi urodil. To je prostě podle mě největší okurek v historii. Ale to až odpoledne. Krásné odpoledne vám přeju. Já už teda nachystaná na zavařování. A tohle je teda část mojí úrody. No a jak jsem vám říkala, že vám ukážu, co se mi podařilo, tak mám tady tenhle 300 gramový okurek. Jo? Já když to porovnám s okurkem, které jsou prostě takové ty, nechci říct mini, ale ty klasické, tak já si myslím, že to je slušné dělo. Já totiž obecně prostě je nestíhám sbírat a vždycky mi přijde strašně líto je sbírat maličké, no a pak mi jako přerostou, že jsou jakože větší, no. Ale tak tenhle je taky jakože hodně přerostlý, no. Jsem tam někde evidentně zapomněla. No, tak prostě mám tady takového giganta obřího. Ale ten zavařovat nebudem. Ten si dáme jako nějaký salátek. Takže jdu se pobalit. I tady s tím bláznem malým bílým. A jdem zavařovat. Tell you for sure that tonight will be different. I promise you'll understand. As the moon rises, the dark sets upon us, and then I will take your hand. Tell you that I want you and that I need you. Tell me that you understand, and I will tell you that I want you and that I need you. Make me the happiest man. Přeju krásné odpoledne, máme teda dneska už čtvrtek a venku je teda extrémně, ale opravdu extrémně škaredě. Prší tam prakticky celý den s malýma přestávkama a je tam nějakých 17 stupňů, takže fakt jako kosa.
Takže já jsem si řekla, že dneska ten den pojmu pracovně, a to jak jakože doma, že tady trošku uklidím, tak i tak, že zpracuju tady ten vlog, ať vyjde co nejdřív, protože fakt už ho natáčím hrozně dlouho. Já, jak jsem říkala, vůbec nevím, jako co tam mám, co tam nemám, takže to bude takové překvapení pro mě i pro vás. No a když jsme u toho překvapení, tak mi tady přišel takový balíček krásný, já vám ho ještě nebudu ukazovat celý, to si nechám na příští vlog, takže se můžete těšit, protože já se na to teda taky těším a jsem sama zvědavá na to, co mi přišlo, respektive já vím, co mi přišlo, ale těším se na to, až to všechno vyzkouším. No, ale to až příště. Tak, já vám moc děkuju, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, na www.barborastach.com, zároveň i na mém e-shopu, kde si můžete pokoupit různé věci. No a já se na vás už teď těším u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj! I never left.